Dobrý den, společnost u telefonu Radek Kratochvíl, jak vám může pomoci? Dobrý den, tady Julko Ostrezy z Obrnic a já jsem chtěl, tady chodili po Obrnicích dílery a nabízeli internet. Jsem chtěl ho. Ano, dobře, a o jaký internet by se mělo jednat? Jedná se teda o mobilní internet nebo o pevný internet? Domů internet bych potřeboval, domů. Dobře, v pořádku, ale domů můžete mít opravdu i mobilní internet, i pevný internet. Jo, záleží na vás. A to jde do telefonu, internet, do mobila? Ano, jde i do telefonu, ale záleží, co máte za telefon. Co máte, prosím vás, za značku telefonu? Teď telefon? Ano, co máte za značku? Telefon Nokia, Dacha Vagně mi poslal a Nokia Hada má, hru Hada. Ano, ale já bych potřeboval vidět jakoby typ toho telefonu spíše. Nokia. Dobře, a... Tam to napsali pod displejem, Nokia. A značkový, od brachy, žádná čorka, značkový. Černý typ telefonu Nokia, černý typ. Takže přesný typ jakoby toho telefonu nevíte, neznáte. Nevím. Nokia, pane operátore, protože Nokia a nic víc tam není. Černý. To vám asi nepomůže, co? Čemu, jakoby, nebo k čemu chcete ten internet využívat? Jakoby chcete jakoby přímo surfovat na internetu, nebo chcete... No, nějaký videa můžu koukat taky a založím si třeba Facebook, tady mají všichni v Obrnicích rapeři, jo, MC sami tady to, my jeden beaty a chtěl bych to tam dát všechno, na Facebook hlavně. Dobře, tak samozřejmě ten Facebook není problém, jakoby, pokud budete mít mobilní připojení, tak dneska ty telefony samozřejmě mají všechny aplikace od Facebooku, můžete na ten Facebook se normálně připojit. Já se jenom zeptám, můžete mi říct teda tu adresu, já bych se chtěl podívat, jestli tam v té lokalitě máte u nás signál. Jsou to Obrnice. Ano. U mostu je to, Obrnice. To je jako ulice u mostu? Ulice, tady není ulice, Obrnice. Jak ulice? Obrnice jsou to. Dobře, ale v těch Obrnicích byste měli nějakou ulici, samozřejmě v těch Obrnicích ten signál bude trošku rozmanitý, takže tam samozřejmě bychom potřebovali vidět přesnou tu adresu, aby jsme věděli, jestli opravdu v té lokalitě, kde bydlíte, to připojení budete moct mít, aby ten internet tam fungoval samozřejmě, aby tam byl signál. Jo. A Obrnice tady u rozvodny elektrický tady bydlíme, tady, na kraji hnedka. A to je jako ulice u rozvodny? U rozvodny. A číslo popisné? Tady bylo asi, pane operátore, 12, 13, něco tak. Zkuste to. U rozvodny, Obrnice, jo, jsou to. Tak bohužel u rozvodny v Obrnicích ulice vůbec neexistuje. Neexistuje Obrnice? No Obrnice existují, ale ulice u rozvodny 12, 13 není. To bychom není. Takhle, my jsme opravdu potřebovali přesnou tu lokalitu, aby jsme se někam teda dostali, jo? Obrnice. To už jste říkal, Obrnice, ale třeba bychom tu ulici. Já, tak Obrnice vám vystačí. Takhle, v těch Obrnicích ten signál máte dost rozmanitý. Takhle, já bych vás poprosil, když tak, že bychom se domluvili na nějakém telefonátu, že bych vám zavolal třeba později, že byste si zjistil tu adresu a že bych vám potom třeba zavolal, šlo by to? Šlo by to, no. A já na tomu platit, když vy budete volat? Ne, nebudete, ten hovor je zdarma, bude to příchozí hovor, ano. Dobrý, protože nemám peníze moc. My teďka nemáme tady ani elektriku, nic v bytě, jo. To potřebuji něco tady. Internet a viděl, co dělá, tady si jen potně. No ale když tam nemáte elektriku, tak já se obávám, že ten internet asi nebudeme moc řídit. A on říkal ten, co tady chodí, ty gáče v Obrnicích, že jde pod tu elektriku, že normálně internet až do bytu, internet do domu si říká dejte, no. Tak jsem myslel, že bude svítit internetem. Takhle, tam samozřejmě internet do domu samozřejmě lze, ale bez té elektriky si myslím, že to pro vás bude úplně zbytečný, že asi by mohli nejdřív si vyřešit dobrý tu elektriku. Jo, myslíte, jo, pane operátor? No, já myslím... Já právě myslel, že když mluví ten internet, takže máme tady počítač, jo, to dám tady přivést trejda, jen nám tady nechal, ale máme tady odpojený, protože nejde ta elektrika. Já si myslel, že když bude mít ten internet, takže to půjde, to potřebuje elektriku ještě, jo, tomu. No, samozřejmě, potřebujete elektriku, no. Bez toho to nejde. Když mu peníze teďka
přijde to, mám mě tady podpora a ona mi dá na elektriku a budeme to mít všechno tady zavedení, nebo jak to bude? Takhle, když byste mě byl schopný říct, kdy tu elektriku budete mít, nebude to nějakým způsobem trvat nějak moc dlouho samozřejmě, tak já vám můžu zavolat a můžeme se samozřejmě domluvit. No. Záleží, jestli máma rovnou z pošty půjde na bedny, nebo jestli půjde domů, ona hraje švédsky, víte? Já nevím, ale já se si domluvit, že bych chtěl ten internet, ať nehraje a koupí radši tady elektriku. To se dá, ne, jak koupí elektriku tady. Samozřejmě, ano, to si musíte ale zařídit už s firmou, jakoby, která vám dodává tu energii, ano. Takže je to takhle všechno, co jsem mohl pro vás udělat. No, asi dobrý. Nezlobte se na ten telefon, no, ale jak říkám, černá Nokia, hada tam mám, ale nevím, jako je typ, no, tak typ Nokia, no, jsem myslel, dobrý. V pořádku, já se nezlobím. Tak se mějte krásně, nashledanou. No, taky, naschle.